základ a co se setkávám pořád s tím. Všichni říkají, já to neuběhnu, je to strašné, hned se zadýchávám. Klid. Je to normální a to, že zpočátku kombinuju běh s chůzí, je úplně v pořádku. Já třeba, když jdu nějaký dlouhý závod, tak taky velkou část jdu. Jakmile člověk vyzkouší to, jaký ten běh má benefity, že je člověk šťastný, zdravý, spokojený, najde lásku, tak tomu propadne a je to taková jako závislost příjemná.